Thank you.
Thank you.
15 foul, 2 free throws for Lee Niemi.
Substitution of Team Czech Republic.
Thank you.
second personal foul. Thank you.
Timeout, Team Korea. Thank you.
Slovenska 28
vlastně mezi tím spočítat, kolik je tě věc. Když jsi se vnal, jsi začal 37 let, jsi pískal. Mám poslední otázku, kdy jsi pískal i přípravné zápasy tady na mistrovství světa. Kátovek, jak prostě, určitě máš tady už trochu profesionálnější náhled na to, kdo by byl nakonec na to pětlo vystoupil. Tak musím v prvním řadě říct, že je to krásná postava a je vlastně čerp, že jsme se mohli tady se to napovědět a vyskat ty přípravné zápasy. A můj nejhlavnější favorit, co jsem viděl, je prostě dostaný. Václav, já ti děkuji, přeji ještě hodně úspěšný klip. Díky moc, Václav Gajda. Děkuji.
Zhruba za 6 minut na začátku poločas zápasu Česká republika Korea. Zatím je stav dost vyrovnaný, je na balosti jediného bodu. Český tým jasně přeskákává na konečný dostupu, a to 28-12. A i přesto, že český národní tým má 13 ztracených míčů, tak obod vede. Každopádně děkujeme vám za podporu, kterou tady poskytujete českému národnímu týmu během prvního hráčského dne mistrovství světa.
Během chvíle začne druhý poločas zápasu Česká republika Korea. Aktuální stav je 26-25. Thank you for supporting both teams. Followed by number 9.
foul by number 10, Han Eoji. For Czech Republic. Followed by number 14, Kim Hyatt from Team Korea.
two free throws for Karolina Kondalonsova.
One more free throw for Park Jin-soo from Korea. Yeah.
Third personal foul. Substitution, Team Czech Republic. Thank you.
Lidi Michaela Krejcová from Team Czech Republic. Third personal top.
Korea. Thank you.
2 points for Park Jin-soo, and also one free throw.